Ježíšek nějaký podezřel hodný. Tak se pokud, ale pojď mi to právě. Víš, že se pokud. Ale jestli tam nechceš, ale tak tam na to mám pohled, ale to mám pohled. Mě by šla si jak to je. Mně se to líbilo, že tam je jakoby popsaný, jak máš magie, jak máš a tak dále. Já Polreicha jako milu, takže. Takový správný tip. Bombové, vidíš na něm, že to slušně bude. Že se to sice jebe na něm Romaru vždycky, ale je to super. Pokorou v lehkosti, to je přesně ono. Až mě naseru, tak škrtnu a budu vidět. No, bo jaké mám. No vidíš, jak bych se říkal, že nevíš co. Já vlastně taky řeknu, podívej se. Já jsem říkala, že musím vařit podle toho Pítra, že jo. Teď budu vařit podle Pítra a podle Zdenka. Že člověk, když jako to, a teď na to budu mít čas. Když jako mám to, co mám. To mám ještě. Já musím na tom týden, tak asi jenom povědět asi zpátky. Ale jako na půl. Taky, ano, už ty se rozhodím od vlastně od Karpadu, když jdu novej kurz, jako půl roce. Ne nový, přebírám, jsme na dětě mají. A jo. Čtvrtá třída a jednoho třeba ze šestý. Takže budeš mít i dospělí a i děti, jo? Jo, já teda učím děti, ale mám. Osmáčka je to dobrý, ale já řeknu na něj velký výsledek endu. Pak tam mám toho, budu počítat s těma novýma. Úterý, pěňata. A tartiř. To jsou ty moje kláčkové, které jsou. Středa. To je takový krásný protiklad. Malí děti, důchodce. Ne, my jsou důchodce. Ale tak ono, důchodce jsou jako malí děti. Je to s nima jak s malýma dětma, no, protože oni už to nejde, viď, a mají to spíše jen jako společenství. Ale každopádně je dobrý. Středa. Náš domácí, že jo? To je jenom ze známosti za okulem, že jo? Jako on nám nepřidává na najmu, tak nám nepřidává na najmu. Měl to zase tady na 60 minut. No jasný. No, tak je dobré udržovat ty dobré vztahy s těma lidma. Večer mám toho Jirku, toho Dušáka. To je klub 2 roky starší. Pak tam mám. Čtvrtek ráno. Paní Boše, ta je moje nejšikovnější, ta má jako nejvyšší úroveň a je to zase úplně vyšší, než to mám online. Pak tam mám večer ty, ten kurz o těch 5 lidech, dospělácký a pak mám dva dětský individuál. Ještě se budu vrátit. Já vás to nepřehání, ať se nesmí. Já nemám školu, já teďka nepůjdu. No já vím, ale můžeš zase třeba na úkory a prostě já se nestavila, jako jsem to dělala já v letě a v kytkách a potom to jsem vyslusla. Jasně, ale tam je drahý všechny. Jasně. Ale a kdo se toho tady nebojí třeba? Čeho? Jak nebojí? Thank you.
jo, jako psi myslím, ne, mi to tady neodpadlo, ale to bylo na ulici. A tady je dělo akorát ty zvonky a... Jo, římské, to jsem taky. Tak je vítají 25 letů. Učit se to nechce, odmlouvá to, veď? Já se nebudu učit, že se nechce. Je blbej na čištění. Nemá to věc. A není vyzlektej. Doktor je tady dneska zároveň. Psali Pěnkava a podobně. A náš Miláček napsal Pěnkava. A celý diktát takhle. My se z něj vypěknete. No. Ne, prostě. To by bylo jako záhodno to řešit. To by bylo. Mohl by mít úlevy, mohl by psát, by nemusel psát diktáty a já to, nemu, to není tím, že je blbej, protože by musel být to tak zaseřená firma, ale prostě může tam mít něco, když to není nemá, to by že jo, to má, se by byly někdy a nebudou testovat. Kabulky, tak no, je to, že se to říká, my jsme měli sukla, který nebylo rozumět a ještě měli pešku, takže to nějak. Myslím si, že kdybych neměla nový, takže je teď prostýho. No a Pavlík ten mi taky nečeští, vej, s tím letím, ale takhle to potřeba. Ale jsou dobře vydržet. Jo, ale volové kusí. Jak dělal Jirka sám, tak dělal pak tak dobře. A teď dělej ve dvou. Je tady u toho. Tam zas dělám, to je nové. Co to tady dělá, to je tady nějaký pravidlo. Nejdřív, že to bude na tuhle stranu, pak to udělal. Práceně na druhou stranu, jo. A dveře. Já pak koupil na klik malouta, okno, no to nežděláme, a dveře. Tak tohle to říkal Pavel, jenom vlastně nastupovali komín, udělali tohle to, jo, beton, no, co to ještě dělali, ty dveře rozbourali, a kolik jsi říkal za práci. Já nevím, jak dlouho to stávali, ale za mě to vlastně bylo tak 800 na hodinu. Nevím, kolik tady mohly být dohromady, 6 hodin, 8. 9, 5 tisíc? Víc? 10? 24 jsem. Tady říkali, že s ním musí promluvit, že jako je hezký, že teda dělají ve dvou, že si potřebuji vydělat, ale že to je hrozná raketa. No, že to je celkem kanadská raketa. No to jo. To už je pak někdo jiný. Ale no to, z toho materiálu toho materiálu není tolik, aby tam bylo. Ale přirážku jako svůj. To bych jim trošku přitáhl. Chyba jsem si myslel, že tam se žijeme za 200 tady. Já když dělám 305 na hodinu, tak jsem se taky myslel, že dělám. Já za 250. No a jinak jo, tak jsem to tam našoupala všechno. Protože nejdřív se bude dělat ta zajetí, že to dělala. Tak jsem ho nemůžděla skřím. Já jsem vlastně nehnul, tak jsem mi tam nekoupila do zase. No a teď přišli teď, až mám na ty dveře a já tam měla pořádat knihovnu, tak jsem tam do ty byly ve škole, tak jsem tam našel v hlavě, říkám teď to si, tak jsem to nakupoval. To se potom vyhází, až to bude odpovídat. A tady ty dveře, to už měl dám. Tyhle dveře už máme koupen nějakou dobu, ještě to ví nejsou, protože tohle strašilo. No to je jako. No,
Jak je mezi starší a potom aby zkušila, že se budou dávat do zdravo, tak nemá cenu kupovat provizorní dveře, že se. A to zatím s tím to je úplně. Děda zase pozoroval další 250, protože řekl, že prostě potom až nebude, tak máme vyřešení nic. Takže jako, jo, to chce vidět a... Mě to prostě nebude utracen za první. Akorát říkal, že nechal nějakou to jedno, jako to, aby se tady nezdávala, aby se to děje dělo jako to. No a rozbil jsem ještě k tomu nasloucháku, jenomže má nějaký typ, na který se nedělají náhradní díly, takže jim bychom to ani neposílali. Jenomže pony a ten nebo se to jmenuje ten pičmo, tak to bude povinně ledné, takže děde je hodně slouchá. Pak čím velká, tak to rozebere a je to spravit, tak měla jako lupu, tam jsou vlastnej ty vole.